Dobrý den. Je výhoda, že už nejste ve škole, protože se nevstává, co? Už se čekal, já jsem taky čekal, jestli se někdo zareaguje a zvedne. Takže přátelé, já vás vítám dneska na první teoretické hodině. Nějakým způsobem, než se spolu dostaneme do aut, tak si ještě jednou osvěžíme v paměti to, co jsem vám říkal u zápisu, to, co vás čeká, to, co vás čeká v rámci výcviku, to, co vás čeká v rámci zkoušek, to, co vás čeká v rámci vaší teoretické přípravy, protože ty části jsou samozřejmě rozdělené na praktickou část, to je s učitelem v tom autě, a na teoretickou část, to je nějaký to minimum, co potřebujete strávit v učebnách. Dneska začneme tím, že připomenu všem, máte zaplacený kurz, to je jedna část, až si ten kurz doděláte a dohodnete se s učitelem, že jste schopný už samostatně řídit a že někoho nepozabíjíte, protože to je ten mezník, ne počet najetých jízd, ale to, jestli se dokážete dostat do stavu, že budete samostatně na té silnici fungovat. A to je samozřejmě od začátku i pro vás důležitý, abyste se k té samostatnosti už od začátku toho kurzu snažili a vedli. Nesedejte si do auta, až tam budete sedět s tím, že učitel vás furt jenom povede, bude vám říkat, co máte dělat, a vy to budete jak cvičený opice opakovat, protože to vás nikam neposune. Ten učitel tam samozřejmě tu věc několikrát zopakuje, několikrát vám řekne, co máte udělat. Ale nesnažte se čekat jakoby na pokyn, ale snažte se o nějakou vlastní aktivitu s tím, že když bude přehnaná, tak ji zase ten učitel nějakým způsobem spacifikuje a každopádně si vás pohlídá, aby nedošlo k nějakému zádrhu. Takže co se týče toho kurzu, ty teoretické části přijdou vždycky SMSky, budete vyzvaný na hodiny. To, co je důležité, tu SMSku, ta se bude opakovat tak jednou za 14 dní, spíš na 3 neděle, to je zdravotní příprava. Máme novýho zdravoťáka, ten tady s váma tu zdravotní přípravu v rámci nějaký praxe i teorie projde. Jsou to všechno víceméně věci, které už byste měli znát, takže si je předpokládáme, oživíte, to, co si neoživíte, tak vám bude docela potom k užitku. Až projdete celým kurzem, dokážete už samostatně řídit a dohodneme se na to, že přišel váš čas, tak tady na Praze Západ se to dělá tak, že máte zkoušky písemné, včetně praktických v jeden den. To znamená, na Podskalský, na magistrátě pro Praha Západ si napíšete testy a potom z té Podskalský po testech bude pokračovat ta závěrečná zkouška tou vaší praktickou jízdou. S tím, že někdo z vás bude jezdit tady v tom okolí, někdo ty komisaře musí přivést z té Prahy. To znamená, ten váš výcvik se nebude zaobírat čistě jenom tady vesnickýma cestama, prázdnýma v uvozovkách, ne že by byly úplně prázdný, ale v uvozovkách prázdnýma, ale samozřejmě ten váš výcvik zasáhne i do Prahy, protože se i to město musíte naučit. A samozřejmě, že budeme jezdit i směrem teda k té Podskalský, abyste natrénovali tu část Prahy, která vás potká, protože samozřejmě pokud pojedete tamhle někde z Prahy 2, já nevím, co je Podskalská, jestli je to dvojka. Každopádně od Podolí, tak nebudeme trénovat tamhle ve Stodůlkách, ale zkusíme najít ty trasy, které vás třeba můžou potkat. Jo? Ale víceméně jde stejně o to seznámit se s tím větším provozem, protože jste kousek od Prahy a předpokládám, že tam stejně budete všichni jezdit minimálně na nákupy. V těch den zkoušek přijdete ráno všichni s dokladama, to znamená s občankou. Pokud máte někdo řidičák, máte už na motorku, nemáte nikdo, takže čistě s občanským průkazem, který bude platný. Přinesete si sebou 700 magistrátní poplatek, který platíte ne nám, ale magistrátu za to, že vás ten komisař vyzkouší. Pokud se vám nějaká část z té zkoušky nepovede, tak z těch 7 kil zaplatíte v případě neúspěchu testu 100 za testy a v případě neúspěchu z jízdy 4 kila za opravku za jízdy. Jo? Co se týče autoškoly, tak my to máme udělané tak, že učitel částečně nese nějakým způsobem svoji účast nebo podíl na tom vašem výkonu. To znamená, u nás autoškola nebere za první opravnou zkoušku. To znamená, vy jdete na první zkoušku zadarmo, čistě za magistrátní poplatek. Při nějaký opravce jdete na druhou zkoušku, což je první opravná, tak jdete zase zadarmo, autoškola neplatíte nic. A v případě, že neuspějete znovu a půjdete po třetí, tak pak platíte pokutu 1000 korun autoškole za to, že jste blbý a jdete tam už po třetí. Jo? Ale ty dvě zkoušky je bráno v potaz, že si to musíte nějakým způsobem ošahat a že může nějakým způsobem selhat vaše psychika a prostě, že to nebude ani tak o vaší nepřipravenosti, spíš jako o tom, že když je někdo z vás trémista, tak se u těch zkoušek prostě může nějakým způsobem rozhodit.
a podat ten výkon dost slabší. Jako bývá to dost častý, že ty nejsilnější koně, co my typujeme, že prostě ty zkoušky projdou úplně lehce, tak se rozsypou a ty, co celou dobu vypadaly, jako že nevědí, že umí do pěti počítat, tak najednou projdou tou zkouškou úplně prostě parádně a v klídečku. Jo. Takže i ta na tohle to je nějakým způsobem myšleno, ale rozhodně nepatříme mezi ty autoškoly, co odjezdí nějaký počet jízd, řeknou, máš odjeto, běž na zkoušky a pak jsme žili z nějakých doplatků, že vám pak budeme říkat, jste blbí, nenaučili jste se to, tak teď budete platit a kupovat si jízdy a znovu řidičáky na opravky a tyhle ty věci tady prostě nejedou. Jo, takže snažíme se o to, aby vaším i našim přičiněním ta cena byla konečná, to, co jste zaplatili do toho kurzu a kromě toho magistrátního poplatku jste nic neplatili. Tohle je, doufám, jasný všem. Než si vůbec ty auta prohlídnete, a než vás s těma autama seznámíme, tak uděláme takovou první část, kterou byste ve své podstatě měli znát už ze základní školy, že se vás zeptám na základní dopravní situace v rámci křižovatek, zatím co se týče vás chodců nejdřív, pak řešení těch křižovatek v rámci toho jakoby budoucích řidičů. A k tomu si se začátku ještě povíme něco ke značkám, který předpokládám, že všichni znáte. Tak, křižovatky jste, doufám, pochopili, značky, doufám, taky nějaký základní. Zjistili jsme, že toho moc neumíte, takže by bylo dobré, kdybyste ty knížky otevřeli a začali se tomu trošičku věnovat. Takže se uvidíme v té praktické části, domluvíte si hodiny s učitelama a budete vesele pokračovat dál. Za nějakou dobu se tady zase setkáme, aby jsme znovu prověřili, k čemu jste došli, co jste se naučili, hlavně co jste na té silnici okoukali. Hlavně si uvědomte jednu věc, nechodíte tam do toho auta jenom sedět a dřepět. Máte tam učitele, doma se učíte, přijdete na věci, které vám nejsou nějakým způsobem úplně jasný. Zkusíte to doma, doma se kvůli tomu pohádají, protože jeden to vidí tak, takže si tyhle věci zapamatujte a rozebírejte s těma učitelema před tou hodinou. Normálně přijďte a řekněte, hele, tady jsem studoval, tady jsem něco narazil, nerozumím tomu, tak než ta hodina začne, tak si to s tím učitelem můžete vysvětlit. Jo, tohle to se po vás chce, neučte se to dost blbla nazpaměť, snažte se ty věci chápat, protože pak vy samozřejmě budete schopný používat té praxi, když se to naučíte dost blbla podle testových otázek ABC. Tak až přijdete na křižovatku, tak tam žádná nápověda ABC nebude. Budete se muset rozhodnout na základě toho, co v té hlavě máte a jak to umíte použít. Jo? Tak se mějte hezky a těším se na vás v autě, na některý. Tak jo, zatím. Jsem rád, že jste měli všichni takových dotazů.